Čau, já mrzím, že já vás dám úteč videa z Geogestru a dneska si dáme strike, pouze no move, jo, dáme si to na Diverse World, už to mám strike 19, tak tak zkusíme, takže jsme určitě v USA, anebo v Kanadě, ale to je takové strašné kvalitě zrovna. Tady asi nemá ani cenu nic zkoumat, dáme tam USA. Okay, má to anténu, má to anténu, to znamená, že Makedonie to není, což nám hnedka docela usnadňuje práci. Ale rifty tady taky nejsou. To znamená, že ta Černá hora to může být i nemusí. Na Srbsko. To je podle mě moc velký hory, ale jako tam jsou hory, ale celkem přijde, že takovýhle prostředí v Srbsku asi není. Já zkusím tu Černou horu. Co? To bylo Španělsko? Tak jo. Ty máme Keniu, to je jasný. Ty nám to vypadá na Jihoafrickou republiku. Tak máme tady, speed limit je v USA a maximum je v Kanadě. Tohle je docela poměrně zajímavé. Jo. Je tady ty. To je vlastně většinou, když tady jako není nic a máme tady dvojitou žlutou čáru, tak je to na hranicích většinou tady Texasu a i, jak se to čte, Chihuahua asi, tak nějak, a Kouau. Koala asi, takhle, jo. No a nějak Texas, New Mexico, Baja California, taky možná. Když tady máme Arrowhead Ranch, tak bych řekl asi, že je to v USA, jo. Takže, jsme určitě v Evropě, to je vidět. Dokonce bych i řekl, že jsme ve střední Evropě. No a tady je blbý, že my to máme z dálky, tu vesnici. No, patníky tady nejsou, pruhy taky ne, nápisy taky ne. Tohle bude těžké. Jako mě zároveň ty stromy se mi zdají trošku španělský, jo. I ty červené střechy, co by zase mohlo být Portugalsko, jo, takže jako ty hory můžou být, ale samozřejmě může to být něco víc v tom středu. I to Rumunsko. Klidně i to Rumunsko to může být, no. Ale tady u tohohle asi jako tyhle ty stromy mi zdají i třeba italský, i když těžko říct, jestli je tohle Itálie, no. Já dám to Španělsko. A je to Španělsko. Výborně. Tady to vypadá na Kambodžu. Je tady vycenzovaný auto. To znamená Generation 4.
Bývá spíš v Tajsku než v Kambodži. Jako tyhle baráky úplně si nemyslím, že to bude Jižní Amerika, jo, přece jenom. Tam je nějaký nápis, to bych chtěl, kdybych měl mluv, no, ale jako tady ta silnice je, vypadá spíš na Kambodžu, ale ona je v Tajsku taky, jo. Jako já přemýšlím, jestli byla někdy v Kambodži. Tam mají prostě to bílý auto s tou červenou tou, že jo, ale no, což já tady asi budu volit já tu možnost Tajska, ale a je to Kambodža, no, to bylo sporný to. Máme tady žlutou SPZ. Tohle by zdá, že tohle je černá SPZ a že to je v Indonésii. Podívám na lampě, jestli tady není ta malajská černá nálepka, ale vypadá to, že není, takže by to asi mělo být v Indonésii. Ale je tady Gen 4, ono to může být i v Tajsku, ale tohle, ty co pobřeží ty nákladňáky a jestli je tam ta černá SPZ, tak by to mělo být v Indonésii. Ty máme asi Bulharsko nebo Turecko, vypadá to na Bulharsko. Turecko, hej, to je pade na pade a vždycky to dá blbě. Tady to bude buď to UK, no tohle spíš je na Francii, teda. No, ne, spíš Španělsko, počkej, jo. Ne, byla to Británie, hej, tak teď mi to nejde. Tady asi jsme v Brazílii, jo, tady asi. Jako. Není o čem. OK, tohle je zajímavá lokace. Je opět asi vidět podle tohle baráku, podle tohle auta, že jsme buď to v USA nebo v Kanadě. Což upřímně, mě to láká i do Kanady, ale já zase jako nevím, kde je tam taková poušť. Ono sice tady v Saskatchewanu a v Albertě jako je rovina, ale zase jako ne takováhle usušená, takže já dám USA. Tak tady máme Lesotho, to vypadá asi, jo. Tady máme znovu Evropu, tohle bude Dánsko. Tady ty Gen 4 tady je. Jsou tady bílé SPZky. Takže já myslím, že by to asi mělo být Dánsko, dánská architektura, Belgie. No, teď si státy s těma, to je takový teď ta Francie, Belgie, Nizozemsko, Dánsko. Ono je to všechno tak celá stejný. No, tak tohle je zajímavá lokace. Asi Francie, jako je tady elektrárna a rovina, takže to jako může být, jo. Většinou tyhle ty lokace jako bejvají v té Francii, takže tohle bude USA.
Je jasný, jasný. Tohle bych viděl na Island, jo. Dlouhá anténa, žlutá značka. Tady je to asi jasný. Znova USA. Znova. No, tady už to může být i v té Kanadě, ale. Hele, a Vendre, tak to je v Quebecu. Oh, tady máme černý auto, takže budeme v Argentíně. Okay. Tady podle těch baráků soudím, že jsme v Kolumbii, ale jelikož tady nejsou žlutý SPZky, tak bych řekl, že jsme v Ekvádoru. Ale počkej, tady ty polsty jsem si měl pamatovat. Tady ty červený polsty něčí jsou, ale já si teď nevybavím koho. Jestli to není Mexiko. Člověče. Jako keramika. No, tohle je jako i ta architektura, no, přijde spíš do Ekvádoru, jo, nebo do Mexika, ne, nebo do Peru možná taky může být. Mně ten Ekvádor přijde trochu divnej, ale já ho dám, hele, já ho dám. Jo. Tohle jsou ruský dvorci, že jo? Jo, měli by být, jo. Azbuka to odpovídá. Oj! Jo, tady to jsou brazilský post. No, tak tohle je. Tady je samozřejmě bílý auto. A motorky. To znamená, že budeme asi v Ázii. A teď. Podle té řeky a i ty roviny bych řekl, že nejsme v Malajzii. A láká mě to dát na Filipíny. Jo, ale hele, Kambodža to nebude. Asi. Kambodža to asi nebude. Jo, to znamená, jako jsou tady jakýsi buvoli, nebo bych řekl, že to nebude ani ta Indonésie. Takže tam možná šlehnu ty Filipíny. Kambodža, tak jo, fakt, že jo. No, tady ta Asie, tam je to jako strašný, no. Tak já to teď jdu trochu rychlejc. Půjdu to tam pálit, jak se mi to zlíbí na první dobrou. Ať si zase dáme nějaký náskok a vrátíme se zpátky tam, kde jsme skončili, hele. Juj, juj, juj. No, asi
do Kanady, abych to viděl. Ty máme... Ne, počkej. Řekl bych, že je to Kambodža, ale... zelený SPZ-ky mě trochu mátly, jako, ale... No, to bude zase 50 na 50 tohle. Tady nic. Ale spíš do Kanady mi to přijde, no. Teď to vypadá na Botswanu, jo. Botswana. Tak, a jsme zhruba tam, kde jsme skončili, protože tohle je Norsko. Tohle je Zéland. Tohle je Španělsko. Nebo počkej. To je Austrálie. Botswana. To je Botswana tohle. Nevím, jak se mohl s takovýma domkama dát Austrálii, jo, ale... Ne, kdybych měl mluv, tak tady už mám bílý auto. Já byl zrovna v tom, kde to bílý auto není. Já bych si šel se vám a mám tady bílý auto, no tak to je smůla taky tohle, no, ale... No jo, tady by mě i stačilo si... No jo, to je Botswana, no. Tu chvíli mě to nějak prostě nesepnu, nevadí, jdeme dál. Oj. Balkán, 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 Balkán. To bude... Bych to viděl na Albánii, tohle. Upřímně. To je možná i ta Černá Hora, ale dokonce jsem se nekoukal, jestli tam byla anténa. Jsem se měl podívat na anténu, no tak to je jedno, jsem jo. To bude Indou, tohle, jo, to bude Indou. Japonsko. Klik. To bude Tajsko. No. No. Tady není ale absolutně nic. Ale asi Indonésie. Dokonce Kolumbie. Proč tam byla bílá dopravní značka? V Kolumbii. To je divný. A nic je jedno. Včera mi to šlo asi o chvíli líp, ale dneska mi to jde celkem, takže v pohodě.
A mě pak přijde, ježiš, ne, po Baltí. No, tak je to jedna ku třem tady, no, tady asi jako. Ty názvy měst by mi trochu pomohly. Tyhle lesy bývají v Polsku. A v Litvě právě ne, se mi zdá. A v Estonsku jsou taky trochu jinak. Já bych dal Lotyšsko, ale. O, Estonsko, no, tohle bylo jako. Jo, ale že už mi zdá, že už jsem se naučil líp Kanadu a USA, že už to většinou dávám správně. Tak tohle bych asi řekl, že je Rusko, ale. Tohle je Austrálie. Žlutá značka bývá v Řecku, takže dáme Řecko. Opět Balkán, máme tady anténu. Já myslím, že tohle by mohla být Černá Hora. Albánie. Ježiš, ten Balkán je strašný. Tohle vypadá na UAE. Nebyl jsem tady. Počkej, já dám guess a podívám se. Ne, aha. Tam určitě ne. To je Kenya, protože to ani nebylo v Dubaji, takže. To je Guatemala, ježiši, ale jo, já tady dneska mám strašně málo met, no, strašně málo aut. Takže. Dneska málo států s autama, no. To je tady ta Gen 2, nebo co to je, by jako měl být v Německu, ale přece v Německu tohle není jako. Prostě v Německu je Street View jenom ve velkých městech, že jo. Což tohle prostě je něco u Alp prostě. Ale Rakousko má Generation 4. A Švýcarsko má jiný SPZky. Co to zase je? A tak to může být Německo, no. Aha. Tak tam je asi Street View. Gen 4 uprostřed ničeho, co nevypadá dobře. Jsou holy poles. No, který stát z holy poles může vypadat takhle? Jestli Rumunsko, no asi jo, ale to je divný Rumunsko. Co to bylo to?
To bylo jak v Brazílii, to bylo. Ježíš, a jo. Hele, do 25 minut viděl bych to na poslední hru. Viděl bych to na poslední hru. Skončil jsem úplně od kola, tak si samozřejmě dáme ještě jednu. Tohle asi taky vypadnu v prvním kole. Co to zase může být? Já jdu do Polsko. Byla tam dvojitá bílá čára, tohle. Korea, ty jsme dneska for the first time, tak to je interesante. Ježíš, to jsou ty patníky, já nevím čí. To jsou něčí, no. Já ani nevím, co to je za světadíl. No. Jsou tady rifty, takže je to buď Černá Hora nebo Albánie, ale tohle je jak Alpy. Když to dáš pryč, tak je to jak někde v Bolívii, tak já nevím, ale jsou rift tady. Tak dám asi Albánii nebo Černou Horu, Černou Horu. A Albánie, hej, teď si na státy, to je taky příšerný. No jo, ale tak to se stává, že jo, ale no jo, tak jo, mě to teď to baví strike no move, takže to si můžeme dávat častěji, takže se mějte fajn a údech vydá zase čau.